Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 109 se věnuje řešení rovnic absolutní hodnotou. Příklad první, řešte rovnici. Absolutní hodnota x minus 4 plus 1 rovná se 2x absolutní hodnota 1 plus x. Rovnici budeme řešit metodou nulových bodů. Výrazy v absolutní hodnotě položíme rovny 0 a dostaneme x minus 4 rovná se 0, prvním nulovým bodem je tedy číslo 4, 1 plus x rovná se 0 a druhým nulovým bodem je číslo minus 1. Tyto dvě čísla rozdělí číselnou osu na tři disjunktní intervaly minus nekonečno minus 1, minus 1, 4 a 4 nekonečno. Nyní určíme, jak se v těchto intervalech chovají dané absolutní hodnoty. Připravíme tabulku, do sloupců zapíšeme jednotlivé intervaly do řádku absolutní hodnoty, v posledním řádku bude daná rovnice. Z prvního intervalu vybereme libovolné číslo, které v něm leží, například minus 10, a dosadíme ji do jednotlivých výrazů. Minus 10 minus 4 je minus 14, to znamená záporné číslo. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto napíšeme výraz opačný k výrazu x minus 4, to znamená minus x plus 4. Minus 10 dosadíme do druhého výrazu. 1 minus 10 je minus 9, to znamená číslo záporné. Absolutní hodnota čísla záporného je číslo opačné, proto napíšeme výraz opačný k výrazu 1 plus x, což je minus 1 minus x. Z druhého intervalu minus 1, 4 vybereme například číslo 0 a dosadíme ji do jednotlivých výrazů. 0 minus 4 je minus 4, což je číslo záporné. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné. Opačný výraz k výrazu x minus 4 je minus x plus 4. 1 plus 0 je 1, což je číslo kladné. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto napíšeme stejný výraz 1 plus x. Z intervalu 4 nekonečno vybereme číslo 10. 10 minus 4 je 6, což je kladné číslo. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme výraz x minus 4. 1 plus 10 je 11, což je kladné číslo. Absolutní hodnota kladného čísla je totéž číslo, proto píšeme stejný výraz 1 plus x. Nyní vyřešíme rovnici v intervalu minus nekonečno minus 1. Absolutní hodnota x minus 4 je v tomto intervalu rovna výrazu minus x plus 4 plus 1 rovná se 2x. Absolutní hodnota 1 plus x je v tomto intervalu rovna výrazu minus 1 minus x. Řešením rovnice dostaneme minus x plus 5 se rovná minus 2 minus 2x, to znamená x se rovná minus 7. Číslo minus 7 leží v intervalu minus nekonečno minus 1, proto je minus 7 kořenem této rovnice. Nyní vyřešíme tuto rovnici v druhém intervalu. Absolutní hodnota x minus 4 je v tomto intervalu rovna výrazu minus x plus 4 plus 1 rovná se absolutní hodnota 1 plus x je rovna výrazu 1 plus x, to znamená 2x závorka 1 plus x. Řešením této rovnice dostaneme minus x plus 5 rovná se 2 plus 2x. Minus 3x se rovná minus 3, x se rovná 1.
Číslo 1 leží v intervalu minus 1, 4, proto je kořenem dané rovnice. Zbývá nám vyřešit rovnici v intervalu 4 nekonečno. Absolutní hodnota x minus 4 je v tomto intervalu rovna výrazu x minus 4 plus 1 rovná se 2x. Absolutní hodnota výrazu 1 plus x je 1 plus x. X minus 3 rovná se 2 plus 2x. X minus 2x je minus x, rovná se 2 plus 3 je 5. X se rovná minus 5. Číslo minus 5 však v intervalu 4 nekonečno neleží, proto není řešením dané rovnice. Množinou všech řešení dané rovnice je sjednocení množin všech jejich řešení ve všech třech intervalech, to znamená K1 sjednoceno K2 sjednoceno K3. V našem případě má daná rovnice dva kořeny, a to čísla minus 7 a 1. Příklad druhý, řešte rovnici. Absolutní hodnota 3 minus x minus absolutní hodnota x se rovná 3 plus x. Tuto rovnici opět vyřešíme metodou nulových bodů. Prvním nulovým bodem je číslo 3 a druhým nulovým bodem je číslo 0. Tyto dva body rozdělí číselnou osu na tři disjunktní intervaly minus nekonečno 0, 0, 3 a 3 nekonečno. Nyní určíme, jak se v těchto intervalech chovají dané absolutní hodnoty. Připravíme tabulku, do sloupců zapíšeme jednotlivé intervaly, do řádku jednotlivé absolutní hodnoty. Z prvního intervalu minus nekonečno 0 zvolíme libovolné číslo, které v něm leží, například číslo minus 10. 3 minus minus 10 je 3 plus 10, což je 13 a je to kladné číslo. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz 3 minus x. Dosazením minus desítky do druhého výrazu dostaneme číslo záporné. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme výraz opačný k výrazu x, což je minus x. Z intervalu 0, 3 vybereme například číslo 1. 3 minus 1 je 2, což je číslo kladné. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, píšeme 3 minus x. Dosadíme-li číslo do druhého výrazu, máme číslo kladné. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme stejný výraz x. Z třetího intervalu vybereme například číslo 10. 3 minus 10 je minus 7, což je číslo záporné. Absolutní hodnota záporného čísla je číslo opačné, proto píšeme výraz opačný k výrazu 3 minus x, to znamená minus 3 plus x. Dosadíme-li desítku do výrazu x, máme číslo kladné. Absolutní hodnota kladného čísla je číslo to samé, proto píšeme výraz x. Nyní vyřešíme rovnice v jednotlivých intervalech. Nejdříve v intervalu minus nekonečno 0. Absolutní hodnota výrazu 3 minus x je 3 minus x. Minus absolutní hodnota výrazu x je v tomto intervalu rovna výrazu minus x, rovná se 3 plus x. 3 minus x plus x rovná se 3 plus x. X minus x je 0, to znamená na levé straně rovnice máme pouze číslo 3, rovná se 3 plus x, to znamená x rovná se 0. Číslo 0 v tomto intervalu leží, proto je 0 kořenem této rovnice. Nyní vyřešíme tuto rovnici v intervalu zleva otevřeném 0, zprava uzavřeném 3.
tomto intervalu je absolutní hodnota 3 minus x rovna výrazu 3 minus x minus absolutní hodnota výrazu x je x rovná se 3 plus x. Minus x minus x je minus 2x, máme tedy rovnici 3 minus 2x rovná se 3 plus x. Minus 2x minus x je minus 3x rovná se 3 minus 3 je 0. To znamená, x se rovná 0. Tuto rovnici jsme řešili v otevřeném intervalu 0, 3 uzavřeném intervalu, to znamená 0 tam nepatří, proto není kořenem této rovnice. Nyní vyřešíme rovnici v otevřeném intervalu 3 nekonečno. Absolutní hodnota výrazu 3 minus x je v tomto intervalu rovna výrazu minus 3 plus x. Minus absolutní hodnota výrazu x je x rovná se 3 plus x. Na levé straně rovnice dostaneme minus 3 se rovná 3 plus x. Minus x se tedy rovná 6, to znamená x se rovná minus 6. Číslo minus 6 neleží v otevřeném intervalu 3 nekonečno, proto není řešením dané rovnice. Množinou všech řešení dané rovnice je sjednocení množin všech jejich řešení ve všech třech intervalech, to znamená k se rovná k1 sjednoceno k2 sjednoceno k3. V našem případě má daná rovnice jediné řešení, a to nulu.